Takže dnešní večer informatický si budeme povídat o připravovaném informačním systému, který se tady snaží nejenom skupina rozvoje na Fakultě informačních technologií, ale i skupina primárně CZM z Fakulty elektrotechnické a samozřejmě ještě další aktivity třeba v kolektivu výpočetního centra. Ale my to dnes zaměříme primárně na to, co děláme my tady u nás na fakultě, jak bychom to chtěli dál zlepšit, jak to budeme dál posouvat. Celou tu prezentaci jsem teda ladil trošičku víc jako pro internisty, takže se předem omlouvám těm, kteří sem přišli zvenku se podívat teda na to, jaký jsou báječné technologie, ale doufám, že i to, jaký zkušenosti jsme v podstatě s používáním těch technologií za ty dva nebo tři roky, které už to děláme, nabyly tady, takže pro vás bude zajímavý, a když tak se ptejte, přerušujte mě, anebo moje kolegy, který vám tady v průběhu prezentace ještě ukážou nějaký dílčí výstupy toho informačního systému, tak jak postupně vzniká. Takže nejdřív se podíváme na to, proč to vůbec děláme. Potom se budeme věnovat tomu, jak děláme informační systém, co je hotovo. Ukážeme vám různé dílčí komponenty a systémy, které už běží, kusy infrastruktury. Potom se budeme věnovat tomu, co dál a jak i vy v podstatě můžete ovlivnit to, co se tady dělá v rámci rozvoje informačního systému. Že všichni cítíte, že stav informačního systému tady u nás na ČVUT není takový, který bychom si my jako tady zástupci Fakulty informačních technologií představovali. My jsme rádi nejenom, že měli něco moderního, to, co v podstatě vyučujeme, tak aby jsme i zároveň mohli tady používat. Takže to je jako jedna z velkých motivací, aby jsme tady neučili něco a potom v podstatě neukazovali v praxi něco úplně jiného. Jak to vypadá teď s informačními systémy ČVUT, tak víte, že je to daný teda historickým vývojem. Prostě je tady 20 let nějakého vývoje, každá fakulta v podstatě měla svůj nějaký informační systém a teprve nedávno se to nějakým způsobem integrovalo do KOSu a bylo s tím spoustu práce a táhne si to sebou ještě mnoho problémů. Jinak ten KOS to původně vzniklo právě na Fakultě elektrotechnický taky a potom to vlastně přebrala soukromá firma, která to dále rozvíjela a dokonce se to dostalo i na jiné vysoké školy, jako je AMU. A my bychom teď potřebovali, protože ten systém jako KOS, tak jak ho známe a používáme, je primárně dělaný na to, že prostě eviduje nějaké známky a vaše výsledky a potom to třeba postupuje k nějakému dalšímu zpracování dál, ale my bychom potřebovali něco, co by vlastně podpořilo tu naši běžnou práci, tady agendu, ať už z pohledu zaměstnance nebo z pohledu studenta. A proto my jsme rádi měli informační systém, který je otevřený a do kterého se dají snadno přidávat nové komponenty, aby všechno netrvalo příliš dlouho a aby to nebylo jako teď, že když chcete nějakou novou funkcionalitu, tak prostě je to neskutečný úsilí, aby se ta nová funkcionalita do toho stávajícího systému dostala. V podstatě je to tak, že se musí shodnout všechny fakulty a musí s tím všichni souhlasit, aby potom se to zaplatí a nějakým způsobem se to přidělá do toho stávajícího systému a to všichni cítíme, že jako není úplně to nejčistší řešení. Důležitý, tak jak to i učíme, je mít v pořádku data, mít rozhraní a mít páteřní infrastrukturu toho informačního systému tak, aby se daly připojovat nové funkcionality, aby tady tenhle ten systém se dal snadno spravovat a snadno rozšiřovat. No, proto i ty kroky, které jsme podnikli, tak jsme dělali
s důrazem na to, aby se tady tenhle ten systém, který tady tvoříme, v budoucnu mohl stát právě součástí celouniverzitního systému. A to už je poměrně velký systém, tak je potřeba, aby opravdu to jádro bylo udělané pořádně. Takže začali jsme s tím někde v roce 2011, kdy jsme v podstatě začali mapovat technologie, které jsou použitelné. Jedna varianta byla koupit nějaký informační systém, který už je hotový a provozují ho někde třeba na Masarykově univerzitě a takhle. Tohle je varianta, která si myslím, že není příliš použitelná tady na ČVUT, protože takový informační systém by se musel neskutečným způsobem adaptovat na naše potřeby a integrovat do toho prostředí a ještě by moc nevyhovoval, takže by to stálo ke konci dne daleko víc peněz, než kdyby se v podstatě postavil takový systém jiným způsobem. Ten způsob, který my jsme zvolili, tak je postaven na tom, že v podstatě zmapujeme technologie, které jsou k dispozici, a to zejména open source technologie, protože si myslíme, že většina těch technologií, které potřebujeme, už dozrála do takového stádia, že jsou použitelné právě pro řešení takového rozsahu, který plánujeme. A potom samozřejmě na místech, kde open source ještě nenazrál, tak integrovat do tady toho systému jisté i proprietární komponenty. Ale tento jádro bychom rádi měli postavený na open source technologií. Takže v minulým roce jsme naštěstí dostali jeden velký projekt od ministerstva školství a v rámci toho jsme řešili projekt pro spolupráci s průmyslem a v rámci tohoto projektu jsme si připravili dost velké části infrastruktury, které budeme potřebovat pro rozjezd celého toho velkého systému. Vedle toho jsme měli ještě spoustu dalších menších rozvojových projektů, které v podstatě zase jsou z vod ministerstva školství, ale jsou rozdělovaný jiným způsobem, ale to nás teď nemusí zajímat. Takže díky tomu jsme vlastně minulý rok už na tom mohli pracovat a od toho začátku, kdy jsme už měli zmapovaný nějak technologie, tak jsme začali v podstatě nabírat lidi a získávat kompetence. To byla mnohdy poměrně velmi složitá záležitost, protože například, když jsme dělali školení na LifeRay, tak se přihlásilo 40 lidí, pak přišlo na to školení asi 18 lidí, 13 z toho školení dodělalo, 5 z nich bylo použitelných a jeden měl čas. Jo. Takže takhle nějak postupně se to snižovalo a víte asi sami, že tady v Praze, nejenom v Praze, hlad pro lidé, prostě, který umí takovýhle složitější enterprise technologie, jako je třeba LifeRay. A proto jako není lehký ani tady tyhle lidi najít a vychovat si. Ale to už myslím, že se to postupně začíná trošičku změnit. Máme tady předmět LifeRay, který někteří z vás už v tom zimním semestru absolvovali a jsou z toho docela zajímavý výsledky. Tak vedle toho vlastně jsme hodně času strávili taky tím, že jsme si budovali vlastní řešení takzvaného procesního stroje, který je jakýsi mozek celého toho informačního systému a který řídí procesy, které jsou nějakým způsobem zmapované. O tom vám ještě tady kolegové pohovoří a ukážou vám některé procesy, který už právě dokážeme namodelovat v tom informačním systému a provozovat. Jo, rozdíl je takovej, že oproti tomu starému přístupu, kdy ten proces se nějak namaloval a pak se to implementovalo složitě, tak tady už jsou takzvaný procesní stroje, kde to nakreslíte a v podstatě tak, jak je to nakreslený, tak ten procesní diagram se potom vykonává a je ho snadný měnit, upravovat, přidávat nový procesní diagramy a je to systém, který je potom snadno udržitelný. A my jsme vlastně v té době 2012 ještě nevěděli, jestli se nám jako na ČVUT podaří získat proprietární řešení od IBM. Takže jsme začali s tím, že budeme používat open source variantu, která se jmenuje JBPM od Red Hatu. A
na té jsme poměrně propáli docela dost času, protože jsme namodelovali v podstatě většinu těch procesů spolupráci s průmyslem. A když jsme se dostávali do těch složitějších a složitějších procesů, tak jsme teprve začali narážet na omezení tady tohohle toho systému. A ty omezení se prohlubovaly takovým způsobem, že jsme si jednoho dne řekli dost a naštěstí se objevil další projekt aktivity, který zase na začátku toho roku nevypadal tak slibně, ale jak už se tak v open source světě stává, tak hodně lidí z JBPM komunity přešlo tady do aktivity týmu a aktivity v podstatě skoupilo Alfresco a tím pádem to tam dostalo úplně jiný spád a i ta budoucnost teda tady tohohle toho nástroje je, si myslím, teď docela růžová. Takže naštěstí teď všechny ty procesy, které jsme měli nabordelovaný v tom GBPM, tak už teď máme nově v aktivity a už fungují a myslím si, že jakoby takovej ten základ, který od toho potřebujeme, tak to aktivity poskytuje. Zároveň se podařilo na ČVUT zakoupit ten procesní stroj od IBM, který se dřív jmenoval Lombardy, teď budeme říkat IBM BPM. A to znamená, že nakonec vlastně disponujeme dvouma procesníma strojema a některé ty procesy máme namodelované v jednom, některý v druhém, což samozřejmě přináší jisté komplikace, nicméně ani teď nejsme schopni říct, která ta větev je perspektivnější. Nejdůležitější je, že máme teda kompetence v obou. No a potom jsme se taky hodně věnovali v podstatě v přístupňování datových rozhraní. Už tady vlastně jako výrůdka před časem zprovoznil KOS API, který poskytuje restový rozhraní k datům uloženým ve výpočetním centru, kde si právě můžete obstarat data, jako jaký předměty tady vůbec učíme a kdo je garantuje a takhle. Zatím jsou přes KOS API obstaratelný data, které jsou v podstatě téměř public, nejsou moc citlivý, ale my už jsme se začali právě pouštět do oblastí, které jsou trošičku problematické, kde jsou třeba známky studenta a takhle. To znamená, že potřebujeme k tomu zároveň ještě taky zabezpečení, autentizaci a tak dále. Takže tohle se začíná dodělávat teprve teď. Zatím KOS API funguje opravdu téměř nad jenom veřejnými daty a neumí zapisovat zpátky do KOSu. Doufáme, že se tady tohleto změní. Vedle KOS API tady vzniká ještě WWS API pod vedením tamhle Michala Valenty, který zprostředkovává přístup k informacím vědecko-výzkumního charakteru publikace. Pro zajímavost, tohle je moje Honza. Super, takže tady máme WWS API a pak ještě vzniká EDUX API, což je zase rozhraní pro přístup ke klasifikacím a materiálům, které jsou teď zatím uložené na EDUX. Což je náš interní systém pro správu materiálů k výuce a klasifikaci. Můžu se to teda, to znamená, že EDUX je něco dočasného? No, rádi bychom, aby vlastně všechny přednášky a materiály k předmětu byly vlastně uloženy na jednom místě a to jedno místo by mělo být fakultní DMS. Jo, a vznikají už nějaké aktivity, které by v podstatě teď měly vytvořit prostor k integraci všech těch přednášek, dokumentů na jedno místo. Tyhle ty přednášky by se měly anotovat pomocí metadat, to znamená, když chcete třeba tam nahrát přednášku z paru, tak to vlastně označíte příslušným tagem a už všechny ostatní systémy, které jsou na to připojené, tak už vědí, že to je ta přednáška z paru, takže se to dostane nejenom do EDUXu, ale dostane se to třeba do Liferay a do dalších interfejsů, který kdokoliv další dodělá. Jo? Kdokoliv další má přístup prostě k té přednášce, tak by měl mít možnost si to z toho DMS systému obstarat. A je logický, aby to bylo uloženo na jednom místě. Jo? Takže tak z tohohle pohledu vlastně bereme EDUX jako provizorní řešení uložení dokumentů výukových. Některé ty dokumenty jsou třeba, že mám
spoustu pedagogických materiálů ve formě wiki dokumentů, tak tohle samozřejmě se bude převádět hůř. Ale takový ty PDFka s přednáškou, to je první na ráně, který bychom chtěli převést. A tohle DMS potom bude součástí toho celoškolského informačního systému, nebo to zase bude každá fakulta jiná? My musíme jít, že jo, po postupných krocích, jo, tadyhle prostě nejde už hned najednou všechny přesvědčit, že pojďte teďkon to mít tady a používat. Tady na tom ČVUT je to tak fragmentované, tady se lidi neschodnou ani na eduxu, že jo, na tož prostě, aby se shodli na jednotným systému pro ukládání výukových materiálů. My budeme ty první vlaštovky, které ukáží tu cestu, a pak samozřejmě budeme pracovat na tom, aby se k nám připojili další fakulty a budeme získávat hlasy na dalších fakultách. Jako máme dost dobrý kontakty teda s FELEM a s fakultou biomedicínského inženýrství, to jsou takové dvě zpřízněné fakulty, které si myslím sdílí hodně z našich problémů a myslím si, že takovýhle řešení na tom se dokážeme spolu shodnout a budeme ho tlačit dál, tak aby jsme přesvědčili i další fakulty, které třeba teď jim to nepřijde zas až tak zajímavý, jako investovat něco do DMS systému. Tak, potom je důležitá věc ještě ESB, což je Enterprise Service Bus, a to je takový aplikační rozhraní, který propojuje vlastně všechny komponenty a přes který proudí data, dotazy a tak dále. Tohle se síla tady tohoto systému se ukazuje právě až u těch velkých systémů, že každý nemusí komunikovat s každým, ale přes to aplikační rozhraní se to dá krásně odstínit a dají se nahrazovat systémy. Takže to jsou věci, které se taky děly v loňském roce a nasadili jsme tady u nás Alfresco, který taky je v nějakým testovacím režimu zatím. No a pak tady máme ještě 2013, tak tady na začátku roku jsme finalizovali portál pro absolventy, který teď se testuje a bude, za chvíli to řeknu, brzo nasazen. Potom se připravila produkční verze toho IBM BPM Navicu, to znamená, jsme schopni právě rozjet ty procesy, které už tady máme připravený pro IBM, to vám tady kluci za chvíli ukážou. A samozřejmě děláme na infrastruktuře kolem toho, to znamená šiboletizace a přihlašování a propojení integrace s Liferayem a tak dále. Takže z té základní infrastruktury, který jsem tady zmínil, teda, tak v podstatě jsou připraveny ty procesní stroje, máme DMS systém, máme portál Liferay, máme aplikační rozhraní, máme ESBčko, máme BI, i když to je zatím nějakým způsobem provizorně řešený a počítáme, že s tím uděláme, zatím je to pro spolupráci s průmyslem, počítáme, že s tím uděláme samostatnou službu a máme první verzi datového skladu. Datový sklad, to je důležitá věc pro všechny pokročilejší analýzy a informace. Do datového skladu se soustředí data v agregované podobě, který se potom dále používají. Já vám zase ukážu nějaký ukázky. Takže teď bych přešel na konkrétní věci, nebudu mluvit teda už o těch politických záležitostech, ale přijdu rovnou na to, aby jsem vám ukázal, co je hotovo a na čem se dá stavět. Takže první taková vlaštovka je portál pro absolventy, který teď já jsem teda tam fiktivní absolvent, který může upravit svůj profil. Tady může tam přidat nějaké svoje tagy. Takže pokud zrovna třeba končíte teď tady diplomovou práci, tak se dá předpokládat, že se v tom portálu brzy objevíte a už se k vám nebudeme chovat tak macešsky, jakože vám za dva dny smizí účet. Ale byli bychom rádi, kdybychom s váma právě prostřednictvím tady toho portálu udrželi kontakt, aby jsme dokázali s vámi sdílet zajímavé materiály, to znamená třeba tady nějaké články na konferenci nebo nové přednášky k tomu, abyste mohli na sobě pracovat, aby zase na oplátku byste mohli sdílet s námi nějaké věci.
Zajímavé věci jsou tu ještě, že jo, vyhledání absolventů, takže pokud vyplníte ten profil, tak zase můžete tam souhlasit s tím, že ten profil bude uveřejněný na venek a že bude třeba zařazený do databáze expertů. A ta databáze expertů, tu plánujeme vystrčit potom ven, aby byla vidět na veřejnost. Na veřejnosti a ta právě podle toho, podle těch metadat, kterýma jste se anotovali, tady nabízí právě expertízy z různých oblastí, takže když si třeba vášnete tady Javu, tak se vám to vyfiltruje lidi, kteří třeba jsou experti na tu Javu. No, teď zatím vidíte, že to tady mám všechno na kopici, ty portlety, já vám ukazuju developerský portál, ještě je potom produkční portál, tam už je to trošičku učesanější. Ale co jsem vám tady chtěl ukázat, je, když si tady všimnete tady tohohle toho dole, to tak jako hodně připomíná Facebook, že jo. Já bych tady dal prostor teda Marcelovi, aby vám řekl něco o tom, jak to v podstatě udělal tady tohle, tak abyste to mohli používat a abyste mohli nejenom třeba komunikovat mezi sebou, jak tu pír, ale abyste mohli komunikovat i s námi. To znamená, připravujeme právě statické místnosti typu PAR 2012, že jo, kde se prostě absolventi předmětu PAR v roce 2012 můžou bavit o tom, jak to bylo báječné. Můžu ještě jednou hezký večer, děkuji za slovo. Já se jmenuji Marcel Mika a v následujících pár minutách vás seznámím se svým výsledkem, který jsem posledních pár měsíců dával dohromady. Ale ještě předtím, než vám všechno ukážu, co se určitě už nemůžete dočkat, tak položme si takovou filozofickou otázku. Co my tady vlastně děláme? Vytvoříme informační systém. A co je to takový informační systém? Co je cíl takového informačního systému? Asi se všichni shodneme na tom, že cíl informačního systému je sdílení informace, předání informace, ukládání informace a podobné věci. Ale máme 21. století, rok 2013, máme stovky, tisíce podobných informačních systémů, jenom tady na fakultě, jenom tady na škole, jsou desítky takovýchhle systémů. A proč my vlastně tvoříme nový informační systém? A problém je v tom, že lidi v dnešní době, alespoň tak, jak se na to koukám, tak vidí informační systém jako stroj. Pro ně to není nic blízkého, pro ně je to OK, potřebuji se přihlásit na zkoušku, tak půjdu na kurz, zadám tam jeho zkoušku, potřebuji si vybrat předměty, zadám předměty, edux, mám tam materiály, OK, ale je to spíše jakoby interakce člověka s počítačem. Není to interakce člověka s člověkem. A jak už jsem říkal, máme rok 2013 a lidé jako třeba Steve Jobs, Sergey Brin, Mark Zuckerberg a podobní dokázali úžasnou věc. Oni dokázali to, že počítač už není technická věc, pro ty lidi, my jsme tady všichni geeci, jsme všichni technici, takže pro nás je to trošku jinak, ale mluvím o tom světě mimo. Pro ty normální lidi, pro ty normální uživatelé už počítač není technická věc, už to není věc s klávesnicí, ale je to něco. A já vím, že tohle je šílený buzzword, ale musel jsem ho použít. Ale je to něco social, je to něco sociální. Je to, už to není interakce mezi člověkem a počítačem, ale je to jako interakce mezi člověkem, nějakou bránou a druhým člověkem. A díky například sociálních sítí, já vím, co se děje s mou kamarádkou v Americe, můžu s ní interaktivně komunikovat a už ani si nepřipadám, že bych komunikoval s nějakým počítačem. Už si fakt připadám, že komunikuji s ním. No a co my máme? Máme nalevo informační systém, který je takový typický password pro tu techniku a pro ten nudný systém, kde ty data nějak zadám a jsou tam. A pak napravo máme ten social, ten moderní, ten krásný systém, že už to není tak technický. A já jsem se na to podíval ze začátku tak trošku filozoficky a řekl jsem si, co kdyby bychom vzali to, co máme nalevo, ten Liferay, ten portál, ten informační systém, který my budujeme, a pokusili se vzít prvky, které jsou napravo, prvky toho sociálního, těch sociálních sítí a té interaktivity mezi lidmi, ta komunikace. A dali to nějak dohromady, zamíchali a vzniklo nám něco, co já tak nějak osobně nazývám social information system. A první vlaštovku, která už jakoby se urodila,
tak to vám ukážu za chvilku. Že to, co teď vidíte, tak je verze 0.1 beta. To znamená, že jsme v testovacím prostředí. Takže existuje vysoká pravděpodobnost, která konverguje v jedné. Že budete svědky jedných z úžasných chyb, kterou tam mám. Ale to je normální, to už tedy neznáte. První věc, když uvidíte a přijdete na portál, tak všimněte si toho, že když ta věc je vypnuta, což v dnešní době si myslím, že je docela dobrý uměr věc dobře vypnout, aby se pak jednoduše dala zapnout, tak je neinvazivní. Je tam jenom vpravo dole nějaký tlačítko, který se asi dá zmáčknout. Teda zmáčkneme to tlačítko. A vyjede mě panel, kde si můžu vybrat, jaký mám status. Že? Všichni to známe, já budu teda v této případě online. V tu danou chvíli se mě otevřeli okýnka, které jsou opět nezabírají velkou část, opět se snažím o to, aby byly neinvazivní, dávám radši ikonky než texty a podobně. No a pojďme do toho, pošleme nějakou zprávu. Tak, hnedka mě to informuje o tom, že žádné zprávy nemám, a hnedka ukazuje i pro normální uživatele, co mají udělat pro to, aby novou konverzaci mohli vytvořit, tak teda vytvořím novou konverzaci. A zase snažím se komunikovat pomocí znaků. No, nikdo nic zbytečně nevypisuju, je takový Steve Jobs style, aby to bylo interaktivní a zároveň jednoduchý. Takže vybereme nějaký udiv, tak to tady vidím. Vyberu si jednoho. Je to multi-user chat, to znamená, že těch lidí si tam může vybrat, kolik chci a měl by to s nimi začít hnedka komunikovat. No. Ale OK, můžu je mazat, můžu s nimi dělat, co chci. Zatím teda uděláme chat, který bude jenom peer-to-peer a napíšeme ahoj. Tak. A sen. Tak teď jste svědky něčeho, co není bug, ale je to jakoby nedokonalost life, která se potom v dalších verzích bude vylepšovat. A to je to, že já jakoby čekám na odezvu od serveru. Já nevím, jestli jste někdy slyšeli o technologii Comet, kterou předpokládám, že bude jakoby druhá verze tady tohle z toho, co to mě dělám. A to funguje na tom principu, že já pošlu jakoby request a server mi nepošle response. A pošle mi až v té době, kdy ho jakoby potřebuju. Já teďka to mám implementované v tom stylu, že pořád posílám každých 5 vteřin pingy. Takže tady už se mi to konečně vytvořila ta zpráva a měla by být tady. Tak. Teď bych poprosil, aby mi někdo poslal zprávu, abychom ale viděli, že to základní funkce toho je komunikace. Takže teďka si se budeme komunikovat. Zase. Čekáme, super. Já jsem jenom 5 minut, takže jsem už to docela. Každopádně poprosím ještě za chvíličku o jednu zprávu. A už možná teď. Ještě jednu zprávu bych poprosil. A to bude zpráva taková, kdy nemám to okno otevřené. Zase si na chvíličku počkáme, zase čekám na ping. Komější věc bude lepší. A už přišla zpráva. Asi jste to neslyšeli, můžu ještě jednou? Já vím, že mám to říkat. Mám tady naprogramovaný úžasný zvuk, který nebojte se, dá se vypnout. Dá se vypnout tady, ale nikdy se může hodit. Já můžu přehrát zvuk, dá se to vypnout. Takže tak vypadá interpretace, takhle vypadá komunikace. Pěkná věc je, že pokud kliknu na nějaký jiný odkaz, tak to okénko zůstává otevřený, akorát se načte jakoby později. Tak. Teď ještě v rychlosti. To, co jsem teďka vytvořil, tak byla takzvaná privátní komunikace. Je to komunikace, kterou tvořím já, ale snažil jsem se o to, aby tento systém nebyl jenom zase. Snažil jsem se to udělat co nejvíc sociální, co nejvíc mezi lidmi. Tak systém pro vás udělá i takzvaný public místnost, udělá je za vás. A komunikuje s kosem a na základě různých heuristik, mapování, teď jsou zatím dvě jednoduché heuristiky, pokud jste absolvent bakalář nebo absolvent magister, tak vás automaticky přiřadí nějaké konverzace. Takže potom lidi v té dané konverzaci můžu si spolu povídat, dá se potom do budoucna udělat. Například Paris, zimní semestr 2012, a lidi si můžu prostě pořád v rámci tady tohle vlákna povídat. Takže to je další funkcionalita. Potom, když jsem ještě v té konverzaci, tak tady mám meníčko, vidím lidi, kteří v té konverzaci jsou, takže tuším, jestli jsou online, jestli jim ty message dojdou nebo nedojdou, můžu přidávat další lidi do konverzace, je to všechno teda multiče. A pokud mě to už prostě nebaví, tak můžu z té konverzace odejít, což je taky docela důležitá funkcionalita. Tak.
ještě jedna věc, která se mi osobně dost líbí, tak je vyhledávání. A já jsem včera vytvořil public místnost, kde je 20 prý nejmoudřejších citací na světě. Tak jsem vydavý, jestli se to načte. Tak. A tady máme vyhledávání, takže podíváme se, co nám radí rychlý lásce. A když se podíváte, tak všechno se to automaticky hnedka scrolluje na tu danou věc, nemusíte mačkat žádný enter, všechno to dělá tady samo. Je těch instancí víc, tak si můžete krásně vysvětlit třeba. Tak. Já se ještě zpátky vrátím. Chceme takže co jsme viděli? Viděli jsme možnost vyjádřit to, jaký mám zrovna čas, věci. Vidím lidi, to se vám vlastně ukázalo, to už není tak důležitý, vidím veškerý lidi agregovaný, to je agregované vlákno, nebo agregovaný seznam všech lidí v konverzacích, ve kterých já jsem. Všichni ti kamarádi, co tam mám, tak ty pak potom vidím. Public private konverzace, je to multi-user chat, ty lidi tam můžu mít kolik chci, minimálně teda dva, na konverzace sám se sebou, je docela smutná, tak si můžeme vyhledávat historii. A ještě jedna věc. Na začátku jsem říkal, že mi jde o to, aby to bylo social, aby to bylo pro ty lidi. Takže ještě jedna další věc, krom toho, co jste teďka viděli, je, že existuje tam ještě jeden plugin, který dokáže tvořit něco takového podobného. Umí to vzít veškeré ty konverzace a umí z toho tvořit takovéhle sociální sítě, ze kterých se dá potom pomocí data miningu, pomocí různých heuristik zjišťovat zajímavé informace. Takže to je ještě další věc, kterou to umí. Takže tohle je víceméně všechno ode mě, a jestli máte nějaké otázky, tak to. Když zajímalo, že se k tomu chatu dá připojit i přes nějakého klienta? To je výborná otázka. Ono všechno se to ukládá na samostatný čebrovský server. To je to vůbec není v rámci Lifeway. Všechno se to posílá. Jenom z těch XMPP, takže se je přesně tak, z XMPP. Bylo to takhle funguje. Mimochodem, dobrá otázka, já teda vím, že jsem měl 5 minut, jo. Já jsem si na ní připravil. Takhle to nějak vypadá dole, jo. Napravo tam máme Lifeway, tam je nějaká knihovna Snake, jestli vidíte, která komunikuje právě přes ten XMPP, přesně tak, s OpenFive serverem. A to je jackerský server, jedna z implementací jackerského serveru. Ten potom komunikuje přes jeden plugin, který tam vevnitř je, tak komunikuje s SAPy a to je to, co tvoří ty private místnosti. A potom je tam další data mining plugin, který vytvoří XML, který se dá zobrazit jako ta sociální síť. Prostě je to standardizovaný X file. A na ten OpenFive server se dá samozřejmě připojit normálně přes XML, takže můžu mít jakýkoliv klient a můžu komunikovat. Problém je v tom, že v současnosti je to naimplementovaný tak, že jakákoliv konverzace je multi-user chat. Všechno je room. Jo, není to zatím peer-to-peer. Já jsem se koukal, jak to dělá Facebook, jak to dělá třeba Google, protože oni mají vlastně to, co mají Google Talk a podobné věci, to je taky XMPP. A oni to mají tak, že když je to peer-to-peer a on pozná, že to je peer-to-peer, tak vytvoří normálně peer-to-peer konverzaci, tím pádem může přijít, připojím se a jsem v pohodě. V okamžiku, kdy se tam připojí další člověk, tak já to na tom Google vůbec nevidím, že najednou se z toho stane multi-user chat a on se z toho stane multi-user chat a musíte se právě připojit přes ten room. Takže najít si ten správný room, který tam je. Že to ještě není úplně doladěný, je to verze 2.0, ale je to všechno mimo Lifeway. A když se tam teda předpojím tím klientem, tak budu už tam mít seznam po těch kontaktů z všech, co tam jsou v té databázi, nebo si budu se přidávat? To je dobrá otázka. To tam právě teďka neimplementujeme, protože nejsou tam ty, nemůžu vytvářet jakoby grupy, protože nevím jakoby z koho. A ještě ono je to napojené na ten LDAP, ještě jsem tady to dneska přesně nějak dlouhobky neřešil, jak udělat to, aby tam ty lidi byli vidět přes ten LDAP. Když si je neimportuje sám, tak tam jsou, ale přes ten LDAP ne. Ne, tohle je hrozně zajímavé a samozřejmě, jak tady bylo naznačeno analýza sociálních sítí, tak jako zajímavá myšlenka by byla třeba použít v podstatě to, kdo si s kým povídá k rozvrhování třeba, aby vám to potom rozvrhovalo automaticky do místností s těma lidmi, se kterými se znáte a povídáte. Nějaký takovýhle věci by se tam dali dělat. Tohle je zase podklad, který už je navázaný na
server JVPN, IBM BPM, který běží teda na VICu. Vidíte, že už tady můžu spustit nějaký proces, register external user, a ten proces potom mi tady odevře dole takovýhle registrační formulář, kde už v podstatě můžu ten proces, tomu se říká human task, vám tady kluci poví, jo, a tadyhle můžu ho poslat do dalšího kola, v podstatě v procesním diagramu se posunu do další položku. Nevím, jestli vám pouštět to video, zase asi, aby jsme ušetřili nějaký čas, tak možná, že ho pouštět nebudu a že rovnou předám slovo tady Danovi, abyste ukázali to, co máte v agendě závěrečných prací, doktorského studia, státních závěrečných zkoušek, protože to jsou věci, které vás asi zajímají daleko víc, než nějaká registrace externího uživatele do systému. Když to je věc, která nás třeba taky dostrápí, když potřebujete dostat do systému někoho zvenka, tak v podstatě ve stávající podobě to obnáší vyřízení hostovské kartičky, registraci, bůh ví kde všude, a je to hodně bolestný proces. Jo. Takže tady ten náš proces registrace externího uživatele, typicky se jedná o lidi třeba z průmyslu, kteří zadávají závěrečnou práci vaší, nebo oponujou, nebo tak dále, tak spočívá v tom, že v podstatě ten člověk potřebuje jenom někoho v světu, kdo by ho znal a zaručil se za něj. A nebo musí požádat teda referentku příslušnou nebo sekretářku katedry, která v podstatě to potom s ním vykomunikuje. No, aby se nám do toho systému zase nedostávali lidi, kteří by třeba chtěli zneužít. Takže teď uvidíte teda ukázky dalších procesů. Tady před dvouma lety proběhlo obšírné mapování procesů. Každá organizace, že má svoje procesy a moderní organizace se řídí procesním způsobem. Takže i my máme své procesy zmapovány. A jedny, nebo soubor procesů, který se týkají závěrečných prací, doktorského studia a státních závěrečných zkoušek, už byl dokonce i naimplementován a bude letos uveden do života v novém informačním systému. A takovou jako vlaštovku tady, jak to bude za pár měsíců fungovat, tak vám tady ukážu kluci, kteří jsou za to zodpovědní a můžou za to. Děkuji, Pavle, tak mé jméno je Daniel Matocha, tady Roman Lánský a my jsme z procesního týmu, který tady implementuje procesy a snaží se vůbec o procesní rozvoj fakulty. My, jelikož máme už velmi málo času, tak to prohlídneme velmi rychle. My jsme vám chtěli ukázat to prostředí, ve kterém to děláme, ten nástroj IBM BPM, který jsme chvíli vybírali, než se koupil. Tak, takhle to vypadá. Velmi jednoduše. Je tady vidět ten procesní mapa, která se dá velmi jednoduše zmapovat, jakýkoliv proces nakreslit a automaticky se tady navrhují formuláře a velmi jednoduše se dá změnit. My jsme tady přišli ukázat dneska takovou ochutnávku procesu závěrečných prací, která bude teď v srpnu nasazena a teď ten systém, pomocí kterého se to vybírá, ZP, fit.cz, tak ten by měl být nahrazen právě touhle z aplikací, která poběží už na tom LifeRail. Takhle vám ukážu, že kolega, jak vypadá ten proces přechazení té práce. Jestli můžu ještě. Abyste viděli, že to vůbec není jednoduchý proces, tak první musel proběhnout to zmapování, kde se vůbec získal takovýhle typ toho procesu, jaký jsou aktivity, kdo co dělá, jak se co schvaluje. Vy možná teď v současné době nevidíte v tom takový problém, jaký ve skutečnosti je při tom schvalování, protože tady jeden vedoucí práce běhá k děkanovi, k vedoucímu katedry a vyměňují si zadání té práce a pilují to do té podoby, která je schvalitelná a
zadání akceptovatelné, aby z toho byl rozumný výstup. Tak takhle je to složitý. Samozřejmě se dá rozpíklat, ale na to nemáme čas. Kdo bude chtít, tak se na to může kouknout později. Tak teď vám ukážeme jeden z těch procesů, kdy vy si zarezervujete téma, které vás čeká teď v srpnu. Druhá záležka, no. Tak, tohle taková obrazovka vás bude čekat, jo. Podobná, stylizovaná do LifeRack, který se připravuje. A vy uvidíte, pokud budete mít nějakou rezervaci takého tématu, že tady máte rezervaci. Pokud ne, budete si chtít nějaké téma vybrat, kliknete si na zarezervovat téma. A už se vám tady zobrazí nový vyhledávací formulář. Samozřejmě, jak říkám, graficky to ještě není upravené, bude všechno nastylované v tom stylu LifeRay. Vidíte, že tady máte k dispozici všechny možné filtry, které jsou zapotřebí. Můžeme se tam zvedat nějaké téma zarezervovat. No, klidně rychlejš. Já jsem měl to tlačítko, ale se říká to rozlišení. Jo, tady vidíte, zobrazí se vám vždycky seznam detail toho tématu a už máte zarezervované téma. Můžete si samozřejmě rezervovat těch témat víc a pak je máte v tom přehledu, pokud vidíte, zarezervovali jste si téma, už tam máte zobrazené. Vždycky se můžete kouknout na ten detail, to je přehled těch vašich rezervací. To byla taková jedna ukázka, krátká. Pak ještě se zase z té druhé strany pro vedoucích prací bychom vám ukázali, ty budou mít podobný systém, kde budou mít přehled těch témat, které oni mají k dispozici, které vypisují. Budou moc mají tady přehled o těch rezervacích, které se provedly. Můžou se kouknout a upravovat detaily toho tématu. Můžou vytvářet nové rámcové téma. Tak. Už jsme tady měli toho zobrazení, tak se to nerefreshlo. Tak teď ještě přejdeme k státním závěrečným zkouškám, které doposavať se zpracovávaly papírově a teďkon vlastně v tomhle tom, vlastně teď už teďkon v letním semestru bude probíhat pilotní testování elektronického zpracování procesu závěrečných zkoušek, respektive zadávání těch výsledků. Tohle je taková hlavní mapa procesu, kdy se tedy nejvíc předtím by mohla být státní závěrečná zkouška a aktualizují expertizy, přichadí se učitelé k jednotlivým komisím a podobně. My vám tady ukážeme ukázku, jak bude vypadat teď v červnu to zadávání samotných výsledků zkoušek. Tady vidíte, jak ten proces hezky postoupil. Jak vidíte, jsou tam nějaké studenti v té komisi, takhle se vloží vybranému studentovi známka. Tak tohle bude reálně probíhat. Na konci tohoto procesu se vygeneruje elektronický formulář PDF, to se vytiskne, podepíšou ho přímo na té komisi jednotliví členové komise a odevzdá se dále. Tak.
Já myslím, že jsem vyčerpal svých 5 minut. Musím se zeptat, prosím vás. Ano? Neměl by se to archivovat i ty papíry, co ten student prostě popíše. Jestli to taky řešíte, protože prostě ty se musí odezdávat a archivovat se prostě dál. Já jsem říkal, že tady po tom skončení toho procesu se vytiskne ten formulář, který se podepíše a u toho budou samozřejmě schované všechny ty papírové formuláře nebo papírové poznámky, které si dělá ten student během těch zkoušek. To se bude normálně archivovat dál. My tady neřešíme tu archivaci elektronickou, datovou, těch samotných, že bych se to skenovalo a takovýhle to zatím tak daleko ještě nejsme. Tak, jestli máte nějaké dotazy, jestli ne, tak kdybych chtěl vědět víc o těch procesech, o tomhle nástroj IBM BPM, tak máme pravidelné schůzky v pondělí nebo i jindy, ve čtvrtek třeba, tak můžete se na mě obrátit, já vás velmi rád uvítám v našem procesním týmu a můžeme spolupracovat na dalších procesech. Díky za pozornost. Perfektní. Takže děkuju vám moc. Viděli jste určitě, že při tom vybírání tématu třeba se dá čekat, že tam těch tématů bude poměrně mnoho. A jednou z takových chytrých věcí, která by při tom mohla pomoci, je například nově vyvinutý systém pro doporučování závěrečné práce studentovi, který využívá toho, že už máme hotový v první verzi datový sklad. Funguje to následujícím způsobem. Možná vám ukážu plně nějaký obrázek. Jdeme se v podstatě zadání té práce. Textově se zpracuje četnosti slov a tak dále a vytvoří se vektor, který reprezentuje práci. Potom pro každého studenta se vemou jeho absolvované předměty. Podle toho, jakou dostal známku, tak s takovou vahou se vezmou klíčové slova, které se objevují k anotaci předmětu a v přednáškách toho předmětu. Jo, a potom se dělá klasické párování tady těchto dvou příznakových vektorů a hledají se podobnosti. To znamená, lidi, kteří absolvovali a absolvovali dobře předměty, kde se objevily stejné klíčové slova, jako se objevují v zadání práce nebo v nějaké další práci, tak samozřejmě jsou nalezeny a potom dál. Jo, takže tady tohle to jsou studenti znalostního inženýrství a vidíte, že zrovna jsou nejpodobnější v podstatě tady tyhle tý kategorie, to se dá předpokládat. Ale vidíte tam i lidi, kteří třeba mají nakonec zapsaný třeba číslicový systém, ale absolvovali i třeba spoustu nebo některé předměty ze znalostního inženýrství a tak dále. Takže tady se dá sledovat takovýhle záležitosti a samozřejmě při tom doporučování se dá tady tohohle toho využít. Máme rozjetý alfresko, zase v průběhu tohoto roku se tvoří v podstatě základní struktura v tom alfresku a práva a přístupy k jednotlivým dokumentům. Co to je? Tak vám to ukážu, to je takový DMS systém, dokument management systém pro správu dokumentů. Pak vidím tady například portál pro absolventy a vím, že tady můžu sdílet s absolventy nějaký informace, nějaký materiály a tak dále. Tyhle ty věci jsou přímo z toho alfreska pak propagovaný dál do toho Liferaye, kde se na ně taky dostanete. Jo, takže tohle je opravdu jako systém pro správu dokumentů, ale už to máme. Teď pracujeme na navázání v podstatě na další systémy, to znamená, že třeba nad těma dokumentama tady běží právě podobný procesní workflow, jako jste tady viděli, takže například publikace dokumentů odsaď směrem na web už je opravdu jako zjednodušená a dá se udělat strojově, no, že si tam vydefinujete ten proces, jak se má schválit ten dokument, aby se objevil třeba v příslušné sekci na webu jako harmonogram školního roku a to je všechno tady udělat. No, zároveň samozřejmě
Výhodou je, že tenhle systém umí moc dobře indexovat veškeré dokumenty v téměř všech formátech, takže full textově můžete vyhledávat v PDFkách, ve Wordech a všech možných dalších jako dokumentech. Funguje to poměrně pěkně. No, takže zase, jak už jsem říkal, rádi bychom tam měli přednášky a další materiály. Tak, takže tohle to je DMS. Spolupráce s průmyslem, možná teda ještě rychle ukážu spolupráci s průmyslem. To je zase věc, která je postavená na procesních věcech, procesním stroji, tentokrát aktivity, a má za cíl umožnit studentům tady získat praxi během studia, a to ne tak, že budou prostě přímo zaměstnaný někde ve firmě, ale že v podstatě kontraktovým způsobem budou moct splnit nějaké zadání od firem a budou to mít jednak od nich zaplacený v formě stipendia a zároveň, když se samozřejmě bude výstup líbit, a zároveň to dostanou třeba započteno v rámci nějakého předmětu. No, takže je to systém, který by měl v podstatě v průběhu vašeho studia tady umožnit vám pracovat oficiálně v rámci předmětu na nějakých průmyslových projektech. Jo? Ale základem toho systému samozřejmě je umět dodat lidi na ty správné pozice. To znamená, když máme nějaké zadání, někdo něco někoho hledá, přijde sem, tak většinou to skončí na tom, že vypíše diplomovou práci a na tu se možná se o ní někdy někdo dozví a možná se na ní taky přihlásí a možná taky odevzdá. Že jo? To je takový systém, který tím firmám příliš jako nevyhovuje, který je hrozně neflexibilní. Takže jsme přišli se systémem, který by měl umět v podstatě velmi rychle oslovit lidi, kteří mají potřebné expertízy, potřebné kompetence k tomu, aby vyřešili daný problém. A zároveň právě umožní tím studentům si v rámci tady toho systému i přivydělat, takže nemusí řešit potom někde vedle další úvazky, který potom třeba občas mu i znemožní dostudovat. Takže uvidíme, zase rádi bychom s pilotem tady toho systému letos nějak vyšli do světa. Už máme spoustu firm, který zase by rádi zadávali přes zadání přes tady tenhle ten systém, takže bude to hlavně na vás, bo tady nejsou jenom studenti, ale bude to hlavně na studentech, jak se to chytne a jak se to podaří uvést do života. Tak. Možná ještě tady mám nějaké další povídání k tomu. Jo, to je tady jenom, abyste věděli, jak to funguje. Takže my jsme schopni vlastně od studentů načerpat informace o tom, jaký zkoušky pomocí prostě našeho datového skladu máme uložené výsledky prostě z různých zkoušek a pomocí zase z Eduxu a z Proctestu si můžeme přitáhnout výsledky z jednotlivých úloh. A tady tyhle ty úlohy potom máme nějak anotované metadatama a víme, že tady v tomto předmětu se třeba získávají nějaké kompetence jako Java nebo data mining nebo takhle. Takže vy tím, že tady absolvujete nějaké předměty, tak vám tady přibývají vlastně bodíky v nějakým takovýmhle hierarchickým stromu těch dovedností. A my jsme potom vás schopni doporučit potom na nějaký téma, nebo vám doporučit téma spíš. Protože zase nechceme ukazovat externích partnerům vlastně, kdo tady studuje, ale chceme to udělat až teprve, když vy souhlasíte s tou spoluprací, tak abyste vstoupili k kontaktu. Jo. A co je tady zajímavé, jsou třeba tady tyhle ty mapy, kde v podstatě už je vidět, jak to hezky funguje, že tady jsou studenti,
tady jsou studenti, kteří umí dobře, jo, to jsou ty kolečka, tady to jsou ty, co umí dobře matiku, algebru, tady to jsou ty, kteří zatím teda nedali žádný předmět, který by se týkal matiky a algebry. Stejně tak tady třeba, když si to obarvíte s programovací jazyky, tak to jsou ty, co mají největší zkušenosti s programovacími jazyky, tady s databázema, s data miningem a tak dále. Furt je to jedna a ta samá mapa, takže když potom chcete někoho, kdo má nějaký soubor dovedností, tak se můžete potom šáhnout do patřičního segmentu té mapy, vytáhnout si ty konkrétní lidi. Jo. Takže jenom takhle vám ukazuju, to je vlastně zase další způsob, jak zase inteligentně si používat ty data, které tady máme a kterým bychom jako rádi zkvalitnili tu informační infrastrukturu kolem nás. Mělo by to teda přispět motivaci studentů, protože zase, když víte, že ty vaše studijní výsledky budou mít přímý efekt na to, jak budete doporučovaný na projekty, tak asi budete se víc snažit. Tadyhle zpětná vazba do výuky. Zase my, když víme, že firmy potřebují lidi s tady těma profilama, tak už zase víme, že máme třeba zavést předměty ty a tak dále. Takže to má opravdu jako zajímavý konsekvence. No a ještě přeskočil jsem takový ty části, které se týkaly toho, co máme v plánu na letošní rok a co bychom chtěli udělat dál. Takže samozřejmě vedle dalšího rozvoje té kritické infrastruktury, nad který potom můžeme stavět další služby a další aplikace, tak už bychom rádi nasadili do ostrýho provozu ty věci, které jste tady viděli. Tohle jste teda neviděli, to je agenda doktorského studia, když tady doktorandi chudáci musí obíhat teď s papírama, tak tohle bychom rádi nahradili teda už informačním systémem. Podpora státních závěrečných zkoušek a závěrečných prací, tak to jste viděli v oboji takovou malou ochutnávku tady z těchto dvou systémů. Potom portál pro absolventy, ten by měl být nasazen velmi záhy, už ten už je opravdu ve finálním stádiu testování a potom fakultní chat, který jste tady taky viděli, to už taky nemělo trvat dlouho. No a samozřejmě tady ještě vzniká dalších několik projektů, který vám zatím nebudu slibovat, ale je možný, že se docela rychle tam objeví. Potom z hlediska jako transparentnosti toho, jak tady vlastně vyvíjíme ten informační systém a aby jsme si to my všechno nevymýšleli, tak vlastně dáváme možnost nějak jakoby ovlivnit to, na čem se dělá, aby jsme v podstatě vyslyšeli i požadavky uživatelů. Takže pokud máte pocit, že vám něco chybí a že byste rádi to viděli v prioritách a v plánu na další roky, tak je možný to přes svého vedoucího katedry dostat v podstatě do tady tohoto prioritního seznamu. Potom z toho prioritního seznamu se to dál rozpracovává v rámci projektů právě a ty lidi, kterými máme k dispozici, tak na to makají. Zatím snažíme se tady teda budovat kompetence v těch následujících oblastech, které jste tady už viděli. Někdy je to lehčí, někdy je to těžší. Samozřejmě, jak vidíte, systém tady tohoto rozsahu nepřijde hned. Chtěli bychom to dělat pořádně, nebo děláme to pořádně a chceme to dělat líp ještě a chceme mít ty nejlepší kompetence tady v této oblasti, protože jsme fakulta informačních technologií, tak bychom byli rádi lídři prostě na tady těchto oblasti informačních systémů a že vidět, že prostě lidi z průmyslu i začínají mít poměrně zájem o to řešení, který například integruje procesní stroj s Liferayem a s dokument management systémem, protože zatím tohle ještě nikdo pořádně
uspokojivě nevyřešil. No a samozřejmě, protože používáme primárně open sourceové technologie, tak se to snažíme vrátit zpátky open sourceové komunitě. Takže třeba ten plugin, který jste tady viděli do toho Liferaye, ten chatovací plugin, tak bude taky uvolněný jako open source a zase budou moci dál používat lidi zvenka. Systém spolupráce s průmyslem je taky myšlený jako open source, takže zase budou to moc používat i jiné univerzity, když to tady my vyvineme. Tak, rozjíždíme Wikinu na rozvoj fitchu.cz, kde v podstatě můžete sledovat, co se děje. Zatím to ještě není úplně naplněný, ale snažíme se to zlepšovat a průběžně teda tam plnit informace o tom, jaký systémy se dělají, co je novýho, co je v plánu a dokumentovat to, co už běží nebo je připraveno k nasazení. A pak jsou tady zápisy se schůze, které se konají a jsou v souvislosti tady s tím informačním systémem. Jo? Takže zase, pokud máte pocit, že byste někde něco vás zajímalo a někde byste rádi třeba i získali kompetenci v nějaké takovéhle oblasti, tak zase můžete přijít mezi nás a pomoci nám ten informační systém rozvíjet. Naštěstí zase máme na to i peníze díky tomu, že náš děkan je osvícen a pomohl teda nám do rozpočtu zařadit položku rozvoj informačního systému, tak jsme schopni v podstatě i odměnit výstupy, které budou dosahovat těch parametrů, které potřebujeme, aby byl zařazený prostě do toho portfolia věcí, které děláme. To je ukázka toho, jakým způsobem se nad tou infrastrukturou, kterou vlastně máme připravenou, to znamená kus API a tak, budujou další informační systémy, které třeba nenutně prostě jsou naimplementované v Liferaye anebo jo, v tom portálu, v tom přes IBM BPM, ale třeba tady je nějaký Ruby on Rails, co aplikace, kterou vytvořil Tomáš Kalvoda a ve který v podstatě zajišťuje plánování rozvrhů. Zase ambice je do budoucna vlastně i zabrousit do oblasti studentských rozvrhů a plánování studentského rozvrhu, aby jsme třeba už při plánování rozvrhu brali vaše časové možnosti v potaz, to znamená, aby ten rozvrhovací algoritmus například bral v potaz i to, že v pátek nikdo z lidí, který mají zájem o nějaký jeden můj specifický předmět, nemůže, jo, tak a vypsal ho někdy jindy. Takže to jsou věci, které taky do budoucna bychom rádi měnili. Ale je to, jak vidíte, velmi široký záběr a máme poměrně omezený kapacity a samozřejmě musíme se soustředit na to, co má velkou šanci na nasazení do ostrýho provozu a na to, aby to změnilo teda náš život tady v tom našem univerzitním ekosystému. Tak jo, takže ještě jednou vám děkuju za pozornost. Dotazy nejsou žádné. Mě by třeba zajímalo, jaký licence používáte, když to zveřejňujete? Ten software, co sami používáte? Tak vždycky jako je to vázaný nad tím, co se použilo jako zdrojová komponenta, že jo? Takže když už prostě se použijou nějaký, já nevím, LGPL nebo takhle, tak je potom potřeba, že jo, udržovat licenci, takže tohle jsme zatím neřešili, ale předpokládám, že budeme asi to řešit standardním způsobem. Já to, že myslel, jako, že jste třeba vytvořili něco úplně novýho, jakoby from scratch, jak se říká, jo? No, je to retail, to se tady moc jako nestává, jo? Rozšiřujete nějaký vstávající věci? V tomhle prostředí, jo, když vidíte prostě, nakolik vlastně těch systémů se to musí integrovat, tak jako většinou se stává, že rozšiřujete teda nějakou
už věc, jo, která už je nějak předpřipravená. Pokud by šlo o nějaký úplně samostatný balík, což se taky dá třeba na to rozvrhování nebo takhle, i když tam si myslím, že by se zase použil třeba nějaký open source Unitime nebo takhle, tak tam by asi, já nevím, nějaká ta MIT licence nebo něco takového asi bylo asi na pohodě.